Vážení diváci, zdravím vás z Českobudějovického lesa a touto cestou se jde ke přímo hřbitovu. Chci se podívat, co se tam změnilo a popřípadně to tam natočit, abyste věděli, kde ten psí hřbitov je. Kolik je tam toho zase pochovanýho a bude to zase trošku něco jiného než voda umčená příroda. No, je to nějaký dobrý hřbitov a že to bude, pan člověk bude vědět, co je to tam všechno za zvířata pochovaný a tak dále. Lidí tam je. Ne, zatím tak, než najdu něco, nějakou opuštěnou budovu, nebo rozpadnou, abych ji mohl natočit a jinak to budu snažit někde hledat nějaký tyhle ty opuštěné budovy a kde se něco děje. Kterým opravdu to budu stát, natočit a poslat na YouTube, aby to měl nějakou sledovanost. Budu rád, když budete, když mi dáte odběr, abych mohl natáčet dál. Nějaký ten lajk. Budu vědět, že o to máte zájem. Budu natáčet víc a víc. A dávat tam třeba i z jiných měst. A ty zajímavý. Třeba i tu přírodu, ale i něčím zvláštním. Aby to bylo takový zpestření a abych prostě mě pak povedl natočit nějaký zvířata, tak pomůžu rád, že jo. Věřím, že i vy si získám vaši přízeň. Budete odebírat, budete chtít odebírat ty videa a budete na to odběry a lajky a nějaké hodnocení a uvidím, když to bude k tomu, tak
budu natáčet. A když ne, tak prostě se natáčet nebude. Bude to smutný, ale... Natáčím zatím přírodu, ale musím někde zkusit najít nějaký ty opuštěné budovy a zkusit si natočit, aby to opravdu něčemu stálo a aby byla větší sledovanost, takže jako tyhle ty přírodní příroda je taky hezká natáčet, ale jsem ty v tajemný důvě, kde se něco děje. Nějaká entity, nějaký entity, kde se opravdu se důvěře sami něco děje, tak to je ten prvý adrenalin. Nechci vám ještě odmluvám, nevím, protože...
začátku točím jenom přírodu, ale... chci najít ty objekty a točit ty objekty. Velký efekt.
parket na tu hlavní silnici cestu a teď bych měl směřovat přímo do bytovu. A teď si nejsem zrovna jistý, jestli by to zrovna ona na ta cesta. Ale to brzy zjistím. Budu rád, když tam dojdu a natočím tam ten příhrbitov a podívat se tam. Co je tam jakoby novýho a jak tam něco přibylo, nějaký zvířátko. Takže uvidím. No to by tam je ta cesta vedle. Určitě to bude cesta vedle, je tam povede. Tam může být tomu. Se vracím zpátky na tu vedlejší cestu. Ta správná cesta. Takže aspoň uvidíte, jo, už jsem tady. Takže to je ta správná cesta, co jsem chtěl najít, abych se dostal ten příhrbitov. A abych vám to mohl natočit.